Vítám vás Co to je? u dnešního videa a dnešní videa. Počkej, šéfo, to je tvoje segra? Co jsem dostala od Ježíška, Do prdele, vole, to vás bude průser, vole. nebyly k Vánocům. Prosím vás, je to prosím vás monitorovaný tady dneska, jo? Mám tady to Monitorama. mega moc. Začneme prdele, ty vole. poukazama od rodiče. Jak? Od rodičů teda. Prostě jsem dostala různé poukazy. Do prdele. Takový ty rodiny, třeba udělám ti masáž a tak. Do prdele, ty Tak tady vole. je. Poukaz na počítač 3 hodiny. To je super, to mě bavilo. Platí do 31.12.2024. Jak má ty nechtíky? Ona má na malý nechty. Poukaz na telefon 3 hodiny. Štefan. Poukaz na výlet. Poukaz na snídaně do postele. Ty vole. Poukaz do kavárny. Ale mluv, vole. Poukaz na Ciginka. celodenní Poukaz na klid celodenní. Víte, kolik to muselo stát, ty vole? Jenom ten inkoust, vole. klid. Poukaz, že za mě někdo vyvenčí. To bych chtěl, vole. Poukaz na venčení psa, vole. To bych chtěl, jako, to je krásný. Amy. Poukaz na dobrý oběd. Děkujeme. Poukaz do Poukaz do kina. kina. Paráda. A poukaz Na masáž. Teď je tak 8. na masáž. Na jakou masáž v 8 letech? Všechno to platí do Víc, co? 31.12. Teď bych Jo, to je do Silvestra, jo, takhle. začala knížkama, jsem dostala 2. A tady Má ty nechty, je vole. takový časák. Prosím vás, poprosím, četu, nepište tady sračky, jo. Děkuji. Naruto. První Kde byl zabiják? vlastně se to otevírá. Jak? Naruto? Co to je? Naruto? To je od tatínka, ne? Naruto. Ciginka. Počkej, táta jí dal k Vánocům knížku Naruto? Ty vole, ta se o kriminál, ty Na vole. druhou stranu. On to má i Vojta od nás za třídy. To je Má, stejný. Tam ty je vole. takový divné Naruto, prej. obrázky. Dobrý, no pak je tady kniha. Nebo se zase směje. To je tady jediný, kdo se tady směje. To je jediný, který se dneska nemá deprese. Pokud někdo čtete 4 lístek, tak tam jsou vždycky i ostatní. Štěpán, samozřejmě máš tam ty hrubky. Má tam hrubky, Míco, podívej se. Míco, vykopíš Štefu? Míco, vykopíš Štefu z lásky? Jak zjistíme, že nás náš protěžek má rád, aspoň trošinku, vykoupí nás v donatu za nás. Míco, prosím. Míco nemá peníze. Ty vole, co s těma penězma děláš, ty vole? Neutrácíš, ty vole. Že platíš Štefa a ty furt nemáš peníze. To je fráze pro Štefu, ne? To je oblíbená. To si někdo má vytitovat na čelo, Míco. Ty píčo, nemám peníze, prej. To je cíťák. To je v prdeli. Ostatní ty, že když Teď nemusíte vykoupit Štefu moc ty hrubky. to dočtete, tak pak tam jsou další příběhy. A tam je taková Má ten příběh, co to je? Morgavsa a Morgana, jo? Do prdele. čarodějka, tady to malinko čarodějko. A takže mám takovou knížku. To byly Ty 2 vole. knížky. Čím bych pak začala? Ty ona má fakt nechty nalakovaný, jo. Ty Asi vole. oblečení. Oblečení mám Vy prasata. Žádný komentáře, vy hovada. tady. Ty pičo. Takže můžeme začít. Takže tady mám pyžama. Ty vole, pyžamo. Takovýhle kalhoty. Bych asi neukazoval A to. pak k tomu mám i To YouTube nevadí, jo. tričko. Takovýhle Ty tričko. vole. Nebo to asi není pyžamo, jakože To asi, nevadí, jo. hele, to Tak. nevadí. Pak další. Jo, pak tady mám prsenky, jo. Podprsenku nepotřebuješ ještě, ne? Hehe. Ani to nemusí vidět. No právě jsme to viděli. A to podprsenku ještě nepotřebuješ, ne? Nebo už jo? Pak Ona má, počkej, ona už má podprsenku. tady mám takovýhle. Ty poté mám, děkujeme. Jiný, tigrovaný. Počkej, ona už má podprsenku. Pak tady mám. A ti vykopí Míca, až bude brát Štefo, prej. Těšíme se. O Silvestru říkala něco. Že prej tady nebudeš o Silvestru, ale Míca tady prej bude s litrem. Teď mluv. Takovýhle tričko s nějakým bílým vole. nadpisem. To je pěkný, ale. Tete, CAT, nevím. CAT? Pak tady mám takový Tak to neznám. Mickey Mouseový. Mickey Mouseový, originál.
Z Tak mám jídlu. tady takový jenom bílý, To ti koupil tatínek, ne to pyžamko. protože bílé se mi hned zapatlají. Tak tady mám takový zelený crop top. Tyhle, to je hado úplně zbytečných, ty vole. Pak tady mám toto, což taková úplně vychytávka, že tady Ona je spocená. je média, Hele, a tady ona je spocená. je ze zdola Viděli jste to pod paží? gumička. A ty, když máš mokrý vlasy, tak se to takhle dáš. Ne, dobrý, není spocená, už jsem musel, jak to byl asi jenom stín, ty Si vole. namotáš ty vlasy Štefa zabiják, ty a vole. pak, když je máš namotaný do toho, tak si to Počkej, jakože se potí hodně, Vikčáku, nebo... takhle zahákneš. Cikiko, to si dostala od přítele, který neexistuje. Pochlup se nám. Co si dostala od přítele, který neexistuje? Co jsi od něj dostala? To je hrané pohromadě se nevidí, asi tak, vykec zabiják, ty vole. Tu gumičku od toho medvídka. Počkat. Jako knoflík prostě, no. Tak. Ty vole. Jak to jde? A teď to máš jako, že si tím budeš sušit hlavu. Ale někdo přišel, ale. Tak mám tady pyžamo, Ježišmarja, ty vole. takový donutový, zase mám tady tričko. Počkej, ty už zase nemáš přítele. Ale když si psala, že máš přítele. Ty vole, když si psala, že máš přítele nedávno. Ty vole, hej. On dělal kopačky. Před Vánocema, ne? Z ekonomických důvodů. On tě poslal do prdele. Ty vole, jako počkej, jako král? Tomu se říká královský rozchod, jo? 23. prosince, když jako dáš někomu kopačky. To je královský rozchod. Jako máš královské reggae, to je královský rozchod. Pak mám tady ledí, A 25. si dáte znova dohromady, jestli mi rozumíš. donutový, Tak, krásný. Pak mám tady takovouhle co to ledvinku. je? Ledvinku, na co to je? Co se ještě nosí? Vlastně je to tak Zobrazeno, to je zmrt, ty vole. Zobrazeno, jo. A měla jsem takový dvě ty, modrý, fajfky, a nebo jenom jako doručeno. sem, jo. Jako dvě fajfky, ale ne modrý. Takový šedý. Takhle si tam dáš mobil, tak jdeš ven. A pak mám tady Pičo, ještě vestu, Ta je dobrá, no. To má z práce od fotra. takhle velkou černou. Fotr bude asi havíř. Teď začneme dalším. To má další ještě něco, jo. Pak tady mám takovouhle labuť, protože mý sestřenice omylem to rozbila, ona už byla Co to je? taková rozbitá, ale Labuť. Oni mají bazén. Ty pičo majetkáři, vole. pak jsme na ní skákali a ona se úplně roztrhla. Tak mám úplně stejnou Ta je, vole. a Best way. novou. Jestli mě unese teda. Pak tam takovou krabici od foťáku. Ty A tam jsem si pičo, dala různé vole. věci. Tady mám Skejto. GoPročko, kam si dám GoPročko, prej. mobil a můžu prostě natáčet kdekoliv. Pičo, má ty majetky, vole. Pak tady mám takovej míč do bazénu. Ten je pěkný. Beach ball. Mickey Mouseovej. Originál z Lidlu. Pak tady mám bitcí. Určitě to zná. Co to je? Ale Cigiko, ty teda si budeš nejmladší, co to je? Co to je? To je ten womanizer? Nebo jak má MJ, ten Satisfyr? To jak se tam stočíš písky a on to začne jakoby nějak se hejbat, nebo co to je? A kolik to stojí peněz tohle? Ty vole, co to je? Štefa, počkej, ta je mladěčka, Cigince je 19, ne? Furt ještě. To je ještě ty vole, Ježíšmarja. To takhle. Co to je? Takhle. To jdeš. Počkej. A tak jsme jí dali spát. No, Tam jsou zvířátka a nějak se s tím hraješ. Ty vole. 3K, jo?
Tak to běž do prdele. Otevírá se to tak, že prostě roztrhnete, no vlastně se koukněte na YouTube, tam je to. To jo. Pak jsem dostala plno jaj. Počkej, to jsou ty, ne? To je... Do prdele to strkáš, že jo? To jsem viděl v tom, ty vole, v Křečkovi. To si strká holky do prdele tohle. Jak se tomu říká odborně? Taková, on to vypadá úplně stejně. To je ono. Jak se to holka strčí do prdele? On to vypadá to divně. Není to anální kolík, vole. A co by měla... Ty je mladá ještě, ty vole. Takhle malinko. To je anální kolík. Tak 10, ty vole. Ty houbiček. Klimanka ty houbiček. Tak kolik toho má, ty Takovýhle vole? velký. To se nežere. Houbičky. Takovýhle velký To je nějaký velký, ne? ty houbičky. To asi nevejde. A tady tím, já už to mám v modrém a Štefo, normálně se to do prdele. je to tady v růžovém. Teda jako mi ne, teda, kromě teda Devskýho. Pak mamka měla na krémy takový špachtličky, tak mi je dala, protože nepůjdu. Tam někdo je? Živa. Holy shit, co tam je? Ty vole? No, já jako Dobrý den. Zapasy budu. Tak je tu Kdo tam je? další ještě houbička, jsem nevěděla. Ale ona mi tady tam se sedá. A kolik je sestře? Je starší aspoň trošku? Tak jsem dost. Počkejte, video z dneška, ty vole, všechno. To je natočený fakt dneska. Já jsem to nějak kolem 10. hodiny připravoval dneska. A to všechno, tady to jsou videa, co jsem dostala k Vánocům 2x23 teď mu. Stávám. Sluchaj. MJ Prej. MJ lesba. Alice, ty dupeš schválně. Nedupej. Nedupej se, běž do píči. Pak takovýhle Běž do hajzlu. sluchátka, která je strašně drahá značka. A Marshall, to neznám. tam je i mikrofon. A funguje to vlastně jenom na jedno tlačítko. Tak to je super. Ty vole. Podržíte, zapne se. To bude záležet Vikčák Marshall, já ne, no. Dvakrát ťuknete, můžete přestupovat, protože tam je mikrofon, můžete si povídat s kýmkoliv, i když ten mobil je úplně někde jinde. Rozumím. Můžete tam, když jdete jakože tak můžete dávat hlasitost a tak. Tak to je super, ty Jenom vole. přes ten čudlík. No, je to divný. Pak jako Ona má podprsenku už, ty vole. Tohle stojí 3 táci, s ním jdeš do prdele. takovýhle reprák vododěsnej. Je tam jebal, vole. Je tam jebal reprák. Fakt skvěle, já tam něco pustím. Teď mluv. Ale piš. A piš. Tak a jdeme poslouchat. Ale piš. Víš, jak by se krásně. Prosím vás, Vicky je smutnej. Tohle Vicky je smutnej, prosím vás, jestli byste hodný, hoďte Vičakové zpátky srdíčka do chatu, prosím vás, Vicky je smutnej, jelikož dneska zjistil, že prosím vás, je single už od včerejška. Vikče, hele, stay strong, ty vole, hele, já ten pocit znám a jestli ti můžu doporučit, počkej do zítřka a pak se podívej na stroničko Fety Pilouva, jo, takže držíme palce. Děkujeme. Co pustíme? Nějakou Do dobrou prdele, vole. písničku. Ona má ještě iPhone, jo, to jdi do prdele. Ty píčo, má ty peníze. Tady je písnička. Ona má iPhone. Pojď. Má ty majetky, vole. Končí. Tak, koukneme se dál. Máme tady, jak jsem ukazovala, plánek na Instax. Co to je Instax? Tady máme takovýhle balení na Instax, vlastně tam jsou Vole. prostě, chápete, ne? Je to, že takhle koně doma. A pak tady máme Komi se zabíjá. takovýhle kabelku na Instax. A v tom Je to ten foťák. Instax. Ano, všechno je to v takovýhle zelený barvě, moje nejoblíbenější. No, to není zelená, to je jedno. Takováhle zelená, všechno musí být takhle zelený. A na co to je? I ten foťák je takhle zelený, prostě Ale všechno na co to je? pro foťák je takhle zelený. A co to je, ty vole? A to nefotíš telefon, nebo? Takže prostě, tady se to takhle zapíná, A co to je? to bliká. Komisař. Tohle kliknete a vyjede vám fotočka. Ne. Jako ze mě byl Polaroid, jo. Když já byl malej. Jako byl videostop pořád, jak tam na konci fotili vítěze s Polaroidem. Že jako hned vyjela fotka, to je ono teda. Ty vole. Tady mám album, tady už jsem já, to jsme fotili před chvilkou. To má ty majetky, ty A vole. vevnitř jsou fotky. Štefo, to je pro tebe, ty vole, ta.
Teď to si ošéfuj, ty vole. Sice je totálně tupá, mladá, jo, dobře, ale má peníze. který jsem vyfotila vlastně před chvilkou. Tady je Amy, tady je Pinda. Tady je Pinda. Tady je Pinda. Ty píčo, hej. Je tam Pinda. Jo, je tam rozmazaný. Je tam Pinda, ty vole, rozmazanej. Ty píčo. Ona má normálně, vole, album, kde má Pindi. A ta Amy takhle u stromečku. Ty A to vole. jsou vlastně jediný fotky. A ještě tam jsou Ty píčo, vole, Pindouří album, ty vole. takhle plačky hezky. Že jsem za to Mají bez Pindouří, Pindous. ráda mega. A to je vlastně Ty vole. všechno, co jsem dostala. Možná ještě něco, ani nevím co. Kubice zabiják, ty vole. Nevím, no. Je Pindoura do to huby. docela dost věcí, jsem z Ty nich mega vole. ráda. I tady z toho bicí. Ty videa, jak fungují, nebo jak tohle funguje, můžete najít na YouTube. Prostě Jo, si to dáte najdeme. bit.z a tam budete mít prostě, jak se to otevírá, Takových jak peněz. se k tomu chovat. Jak se tomu chovat, Taky prej? věci. Mám Belogent tam Belogent. Komisary, pozor, ale hrozí, když budeš jako to užívat delší dobu, tak hrozí rezistence, jo, tak bacha na k tomu to. i plánek prostě, jak se to hraje, jsou tam videohry a tak. Takže když jdete na tábor, kde nesmíte mít mobil, Belogent, vole. tohle Jako pomohl mě chvilku. vám To nezakázali, jo. je to na baterky, ne na Wi-Fi. Pak už ne. Nesmíte vzít něco prostě, co je na Wi-Fi, no tak prostě je to na baterky. Ale baterky už tam máte, takže nevím, jak se tam ani dávají. Ty vole, má ty majetky, ty Je to prostě vole. takový, si můžeme něco zahrát. Co to je, ty vole? Tam pejska. On je unavený, nevadí. tak ho dáme spát. Co se... Tady běž do Mám je prdele. rád, prý. Tak ho hezky pohladíme. Co to je? No dobrý, no. Uvidíte to prostě na nějaký Ty vole, to je hovno. YouTube, tam to je. Doufám, že si užíváte Vánoce a Jo, já jsem úplně jste se na tohle video náděnej úplně, koukáte vánočně. zrovna teď. Tak asi nemáte co dělat na Vánoce, ale hlavně nechci, abyste se na to koukali teď. Jděte si užívat s rodinou, s přáteli, že můžete být spolu. Jak je možný, že mám pod prsen, kurtí, tak 8, ty vole. A udělat A nemám nechty, to jako nikomu nevadí z rodičů. dalšího krásného videa. Ahoj, užijte si Vánoce. Co to je? To je Štefa. Ne, to je Manaxkar, ty vole. Prosím vás, nebudu lhát, já jsem na Součáku požádal komunitu, aby mě poslali, pokud mají možnost, nějaké svoje starší videa, pokud mají možnost. A přátelé, Manaxkar jako jeden z mála poslal, děkujeme. Dneska máme, dámy a pánové, Vánoce, je pak máme, takže, co byste si dali? Dali jste odpočinku, nebo jste dali oddech? Tak, tohle je moje židle, asi je nová, protože jsem ani nedala ani starý, takže tady máme rukavci, to už nebudeme vypnout, ale tady máme krabičku. Když to bude diamant, tak dej like. A když bude to hlína, dejte ne. Když děláte like, že to je hlína. A když to dále, věř, že je to diamant. Takže 3, 2, 1. Takový a wow. Perfektně. Diamant. To je diamant. Krásný diamant. Máme to na sebou. Ty diamanty jsou pak dobrý. Navíc, Ty vole, co to je za lidi? navíc jen, že bychom mohli King Reaper. Já ji mám tady. Mně se líbí ty dveře. Hodně dlouhou dobu se neviděl dveře, které by měly takhle krásně prosklený jako páni, vole, skoro až dolů, teď mu. Jo, mám to na Kuby se říkáme, to je málo. Počkej, diamant by tady byl. 17, dokázal jsem do 13 a 17 lb, nevím, jak se to jmenuje, ale dáme to. To je málo.
A co jde dělat? Počkejte. Co to jde dělat, ty vole? Odbělý. Tak. Myslím si, že to. Tak. A tady je ten finger gripper, takže dám Co to je? 1, 2, 3. A co to má dělat? Co to má dělat? Úplně lehké. Napište to do komentářů a dalšího, co byste si objednali. Takže díky. To bylo celý. Tak vole se bude divit, pičo, že si bude každý dělat prdel. A že je šikanovaný samozřejmě. Když tam jako někdo napíše, vole, že tvoje videa stojí za hovno. Takže čau to lidi, tady Co to je? vás zdraví Štěpers a dneska, Štěpers, jo. Ty pičo, hej, tohle bude dneska peklo. tak to bude unboxing, nebo ne unboxing, prostě ukázka věcí, co jsem dostal k Vánocům 2023. Teď mluv. To video je čerstvý, pičo, jak moje ponožky. Takže první věc, tak je to tady ta Cíko, máš být tady, ty vůbec jako jsem dneska. Fox Mikina, je mega dobrá, tady mám takhle ještě lišku na to, na rukávech. Má tu Fox Mikinu. Mega dobrá. Pak jsem dostal Z Egypta. Meatfly tričko, který mám pod tím, Jasný, ty vole, těžký flex. má to potisk tady a vzadu, já se Hele, proč jsi jako nejdřív jako nevzal tričko, abys ho ukázal spolužákům ze třídy z 5. B a pak teprve vzal mikinu na to tričko. Teď si řekl jako, mám mikinu, jsem dostal a pod tím mám tričko, který jako vypadá dobře. Tak jsi kokot? sundávat Mikinu nebudu, sorry, To je debilní, vole. to zase vám omlouvám. Hej, to je generace. A to je prosím vás nová generace, nastupující, která prosím vás pomalu jistě vyhazuje generaci Z, prosím vás, je to generace alfa. Jo. Prej, alfa si říkají. A teďka tak jdeme na další oblečení, což tady máme ponožky na lyže, jo, super, Jasný. geniální. Dále tak tady máme blikačku na kolo, To se nestratí. co se taky hodí. Byť jako nemám kolo, a to se nestratí. Dále tady máme stativ na GoPro, Tak to je, hej, to je povinnost. Já si myslím, že to je povinnost pro každý, kdo by takhle jako chtěl točit na YouTube, je prostě stativ na GoPro. To musí mít každý. to se hodí, to se mega hodí lidi, jako já tady to potřebuju hodně, To je jasný. když natáčím. Jde dole z ponožky, kámo, to je Jde dole z ponožky. mega. Já Tak to je ty vole, miluji hej. dole. Jediný, co od něj nemám rád, tak jsou Slipy. pentofle, protože jsem mega rychle ničej. Mega rychle. Tak dále, Mega dobrý. tak tu máme rukavice na Jak to má to, vole? Já nerozumím tady tý alfě generaci, ty vole. To je úplně, to je tak ztracený. To je, jestliže generace se je v prdeli, tak alfa je, vole, ztracená. To je hotovo. To je vymalováno. běžky, jsou Tak, mega, jsou strašně dobrý. Jo, dále, tak tady máme, víš co, jako nejhorší je, že třeba, oni to ty rodiče nemyslejí špatně, jo? Oni jako řeknou, fajn, tak to prostě není problém, co by si proto potřeboval, abys měl kvalitnější videa, abys mohl točit, jo? Protože vidí, že mají od něj klid, Frajer to bude editovat, i když oni mají od něj klid, všechno to sice jako bude kinout, a to jsou malé věci, jakož nemají žádný pohyb, protože všechny videa bude mít z domova. A tak mu koupí nějaký píčoviny, koupí mu to k Vánocům pěkně, frajer to ještě o tom točí nějaký unboxing, píčoviny, sračky a všichni jsou spokojení, jo? Jaký to má jako smysl, tohle já nevím. Nulová sebereflexe, protože co si budem, koho by to kurva bavilo, točit píčo pro 50 lidí, vole. Když máš po roce na videích, vole, 70 zhrnutí, jako. To ti prostě nebaví, vole. mikinu Meatfly, Tak, kterou vám ukážu. Takže 3, 2, 1, teď uvidíte tu mikinu právě teď. tak to je krutá, vole. Maso a led. Líbí se mi ty ponožky, to je jako když Vojtěch masturboval. Meat and fly, ty vole. Takováhle Meatfly mikina. Ta je dobrá. Další, co tady mám, tak je termoprádlo. To je termoprádlo do každé rodiny. Já bych to parafrázoval. Termoprádlo do každého těla. Děkujeme. Takže mega dobrý. Dále
tak už přituhuje, jo, dále. Dále tak tady mám Mixit, jo, tady Co to je? je to docela dost zdravý, jako Mixit. Ty vůbec nevím, co to je. Dále, tak co tady máme, to je se docela dost rýsuje. Už jdeme, kámo, přituhuje Cikinko, a co to znamená? Co to je? To je nějaká značka, ne? Co to znamená? k tvrdýmu, protože K tvrdýmu, jo. Aha, ty vole. kámo, už fakt jde do tuhýho. Další, co tu mám, tak je helma na leže, což je od Poku. Pok, modrá helma, ty Neznám. brejle, tak ty už mám dlouho, ty jsou už starý, takže na ně nekoukejte, já jenom zkoušel, jak to vypadá s tím. Ale prostě tak Už mám starý brejle. Frajerovi je tak 8, ty vole. máme Pok helmu. Tak Jak to má ten bordel, ne? Na ty... dále, tak tady máme tady tu věc, Ty kámo, vole. já vím, co Je tam, kámo. Hej, kámo, tohle to je mega, ale. Kámo, hej, bro. Kámo, bro. Tohle je nejvíc, vole. Tohle to je nejvíc, ty vole, bro, kámo, hej. já vím, že To myslíte, je mega dobrý. vím, co víte, co to je. Kámo, tady Kámo, tohle je mega. Tohle je nejvíc, to je úplně tera, vole. to je, když budou hlášet TikToky nebo i záběry to do je. videí na Hej, ty TikToky, ty budou. Ty vole, ty TikToky, hej, ty TikToky, ty budou. Jo, ty budou, vole. To budou TikToky, píčo, hej, to nevíte nic, vole, ty budou. To nevíte nic, vole, ty budou. Mám ring light, vole, hej, ty budou. To jako dřív to stálo za hovno, ale teď hej, ty vole, hej. telefonu, tak se sem prostě dám si osvícení, kámo. Vole, osvícení si A dám. bude to nice, prostě Hej, kámo, nice, ty vole, flow. Flexy tam budu, ty vole, ring light mám, ty vole, recouplingy budu dělat, ty vole, nemám ten samý feeling, ty vole, nedejtuju to, je mi z toho úplně jsem autist, to je jedno. kámo, každá to, prostě Hej, takhle, jo, kámo, hej, top v topu, bro, vole, hej, bro, a to je, hej, vole, mega. každá top věc, každý to potřebuje, kdo natáčí. Ty vole, hej, top, super, mám z toho taky, je to v topu všechno top, tam se mi zruší ponožky, taky v topu na topení, tam mám, v topu mám mega, tam mám záclony, v topu mám mega, tam je taky v topu květina, už jsem je taky top nezalejval. Nemůžu otevírat okno, protože to je v topu, jelikož tam je ta květina, nebo co to je jedno. V topu mám taky tady, mám ring light, ten je taky v topu, to určitě tomu TikToky, co to posledujete, to bude hodně, to bude top, brácho, bro, kámo. Takže dále, tak už tady Kámo. máme, kámo, mega dobrou Kámo, hej, mega. Kámo, mega. Tohle je kámo mega. Kámo, hej, kámo. Tohle je v topu. Kámo, tohle nemá nikdo. Hej, bro, kámo. Tohle je mega. Hej, nikdo to nemá. To je mega. věc a to je, kámo, samotný iPhone. Kámo, hej, tohle je mega, ale. Kámo. Bro. Ty vole. To prostě nemůžeš nic říct, jako. Kámo, to je mega, ty vole. Hej. Ty vole. 13. Jo, je to 13. Kámo, jsem za ní mega rád. Kámo, mega, to je v topu. Chtěl jsem jí mega dlouho. Ještě, tak Už to je 2 roky, že jo? Ten telefon starý 2 roky. tu mám vlastně ten kryt, který už na tomto telefonu je.
A tady to už by mohl být teda konec videa. Proč ty vole, teprve teď to rozjíždělo? Kámo, bro? Bro, kámo, hej, ty... Proč takhle brzo? Moc vám děkuju, že jste to dokoukali až sem. Kámo. Doufám, že jste si Vánoce užili. Hej, kámo, bro, jasně, že jo, díky tobě. Ty vole, díky těm brailim, díky tomu Get the London Look jako stylu, co máš na zubech. Kámo, bro. Stejně jako já. Ty Doufám, vole. že jste měli bohatýho Ty jo, Štefo, bro, kámo, hej. Ty, bro. Ježíška a hezký zbytek Vánoc a prázdnin. Prázdnin. 2 roky prázdnin. Přeje Štěprs. Štěprc, vole, štěprc. Hej bro, kámo, ty bys měl takovou bídu, ale bohužel nejsme v roce 90, já nevím, ty vole, 1 a není mě třeba 11 nebo 12, stejně jako by mohlo být tobě v té době. Velká škoda, jo. Myslím si, že by si ochutnal tu pěstičku trošku ve tvý hlavě, děkujeme. Hej kámo, hej kámo, ale to byl ty vole, to byl mega vole, to byl mega haul, ty vole, mic drop, kámo, mic drop, za 15k vole, mic drop, 15k, tady má nápis Beats vole, by Dr. Dre vole, Beats, hele, kámo, mic drop, kámo. Normálně ne, ty jsi to neviděl, za 15k, hele, kámo, mic drop. Hele, iPhone, hele, kámo, 13, kámo, mega jsem ho chtěl, kámo, mic drop, za 15, hele, Beats, Dr. Dre, vole, hele, kámo. Ty vole. Jsou to lidi dneska, Ty píčo další, kurva, co to do prdele je, ty vole, dneska, vole. to bude video, co jsem dostal k Vánoc. Ty píčo, vole, Péťa, vole, 6 roků, do prdele, vole. To nikomu nevadí, ty vole. Dostal jsem to docela dost elektroniky. Ty píčo, vole, běžte už do prdele, vole. Kámo. Ty vole, co je to kurva za generaci? Ty vole. Hej, ty jsou odsouzený úplně na mrtku, to je hotovo. To je prostě úplně jinde. Lidi, prosím vás. To je nějaký Albín, ne? Jo, Slávie, jo, takhle. On je z Pardubic, on tam má Dynamo Pardubice. Kámo. Chybějí dva odběratelé. Řekni to prosím všem svým kamarádům. Já už jsem úplně natěšený. Prosím. Počkej, moment, vždy chybí 2 odběratelé? Jaký číslu? Ke 3, nebo? Poslední 2. Lidi, prosím. Hej, co dělá? Prosím. Já to nebudu prodlužovat a můžeme jít na to. Tak první dárek. Počkej, co říká o těch odběratelích, ty vole, komisař? Si myslím, že už jste mohli vidět. Co to je, na co to má? Ten mikrofon. Hej lidi, kámo, bro. Hej, ten mega mikrofon. Ano, zabiják, ty vole. Byl tady se mnou. Tady takhle byl. No nic, je to... Ty mikrofon. vole. Kámo, bro. Jsem za něj rád. Proč to nedokupuje? Vždyť tomu klukovi je tak 8, ty vole. Proč nedokupuje děti, vole, mikrofon takovejhle? Proč si každý, vole, myslí, každý rodič, to je jejich vizitka, ne toho klučiny, že když mu koupím, ty vole, tamhle mikrofon na plácu za bůra, koupím mu tady stativ, GoPro, iPhone, že z něho bude YouTuber a bude slavnej, tak to nefunguje, ty vole. Tak to nefunguje, donej, ty vole, a pojede si bomby, bude jako Fetty Pillow, a jo vlastně, ty vole, chudák Janí, vole. Ale nejhorší je, že ještě mě s ním neslyšíte Štefa. kvůli tomu, že nemám USB kabel, to bude až příště, jak budu natáčet tady s teďkou. Teďky mý rodiče jsou rozvedený, tím pádem To je dobře. ty horší videa budou asi od mamky, protože tam nemáme prostě místo. Prostě u té mamky je to horší. Takhle. Na to má peníze. Ne, nemá. To mám radši, no. Mám tam svůj pokoj, tohle je můj pokoj, já mám ještě bráchu a nevlastního bráchu, Tak kolik toho máš ještě? jestli tak můžu říct. Ale Ty toho mají vole. nahoře vlastně. A ještě
pak ještě trochu Jo, dobře, Pindia, to je zabiják, je tam Pindia, dál, vole. možná i s tím OSBM kabelem. Mít to zabiják, to je... Kolo- Hej, kámo, bro, ty vole, Pindia, Fifinka, Bobík a Myšpulín, tetnu. Pokoje vlastně dáme třeba A říkáme si, abyste nepletlo 5 lístek. Bylo nás 5, tetnu. nahoře, tak budu mít, nebo okolo, prčic, budu mít Už chybí, kámo, bro, jenom mega ring light. vlastně Takových 5 bych jich koupil. to posvícení, teď nevím, ten pásek prostě Podsvícení, prej. svítící, budu ho mít ve modré Ty barvě, vole. protože kdo napíše do komentářů, co dostal a ještě tam bude modrá, tak mu dám srdíčko. Fakt jo? Já mu to napíšu, počkej. Počkej, já mu to napíšu. Počkej. Historie. Počkej, já mu to napíšu. Počkej. Historie. Počkej, kde já ho mám, ty vole, počkej. Kámo, bro. Historie, jo. Počkej, tady ho mám, vole. Kanál se jmenuje, počkej. Albín hraje se jmenuje, jo. Kámo. Kámo. Bro. A odběr, pokud ho u něj už nebudu mít. No nic, tohle byl první dárek a můj druhý dárek byl, Ne, Štefa. Co to je? ale tohle triko jsem dostal vlastně od mamky, my jsme měli asi nějak ve 3, nebo možná i ve 3, jsme měli Vánoce u mamky trochu dřív a pak asi nějak v 5 jsme měli Vánoce tady s To jo, no. taťkou To je lepší. vlastně, no. To je. No nic. A tak Vánoce je o té rodině hlavně ne, tak proč se jako maminka se díkem jako nesejdou jako u jednoho stolu? A jo vlastně. Pak jsem dostala webkameru. A na co? Ale prosím vás lidi, další Na Omegle. věc, co potřebuji, abyste mi napsali do komentářů, prosím, potřebuji napsat, jak si mám zapojit Jak ti můžu napsat do komentářů, když máš vypnutý? webkameru k mobilu. Já vím, že k tomu potřebuji taky USB. USB? Komisař Ale ničitel. já nemám... Já? Si nevím jak... možná už vím. Ty vole, to je život. To je jedno, když nenačal... Já mám fakt jako pocit, že tady se musí už jako něco stát. Fakt jako myslím jako na totálku. Tady už jako není, tady už se musí něco posrat. Jo? Už jsme jako v té fázi, kdy se blížíme tomu vrcholu, té spodiny. Tady se fakt musí něco posrat. Natáčím teďka hry, Už je toho moc. tak asi nepotřebuju zatím. Jak to Jako, budu už toho je moc, přátelé. natáčet, tak si asi řeknu, Bez prdele. Ačko, jestli mi nekoupí, tady hrkám, když tak to je kola, jo, dole. Jo, v pohodě. Kolu ještě. Si řeknu, jestli by mi nekoupil, jakoby, že bych tam měl dvojku a viděli byste i můj ksicht. To není potřeba. Nádherný. A jinak sleduju docela Moona, mám od něj náramek. Co to je Moon? Počkejte tady. Já mám ne, nemám. Pak tady mám další náramek. Ty vole, co to je? Nikoho neurážím, ale jsou určitě někoho z vás, kdo viděl video s popkama, tak S popkama. já nevím, jestli tady vidět, já vás jdu províst. Jaký popky? Já vás jdu províst. 32, tma, já Jako králičí popky. nevím, jestli mě vidíte. Čekejte ho. Tak si ho rozsvíťte, ty diliňáku. Já tady vylezu. Tak jo. A proč si nerozsvítíš, vole? To honíš tam, nebo? Lidi, tohle. Takováhle kupa z toho Co to vyrostla. je? Proč si nerozsvítíš? Takže- Já vidím hovno. Já vám řeknu, co jsem dostal. Takže dostal jsem Tady funguje ta elektrika v tom pokoji. perník jako Batman. Pak tady mám Mickey Goofyho. Nebo Gingerbread Batman jsem dostal nějak tak. Goofyho z Mickey Mouse. Pak tady mám Hulka perníčkovýho. Co jsem ještě dostal? Deadpoola na motorce. A pak ještě Groota. Dancing Groot, takovej tancuje v takový ty květiny, jak on má. Pičo. Hej, to jsou takové zbytečnosti. Jo.
To jsou takový zbytečnosti, ty vole, co ty děcka dostávají. Úplně nesmyslný hovna. Nesmyslný hovna. Já doufám, že tohle je jenom jako výjimka. Jo. Já doufám. To jsou takový hovna, co ty děcka dostávají za dárky. To jsou takový píčoviny, ty vole. Úplný hovna, ty vole. Jo. A to je vše. Docela se mi to rozrostlo. Jsem za to rád, protože popky sbírám. Jak můžete vědět z mých... Ale já jsem to říkal, nebyle mnohokrát tady na streamu. Jsem dostal otázku, vole, jestli třeba jako nezávidím jako mladým, jo, třeba cigince věk a tak. Hele, ty vole, ani hovno. Ty vole, fakt ne, ty vole. Fakt ne, jako nechtěl bych. Ani náhodou. Ani náhodou, ty vole. Já upřímně nevím, co bych dělal, jako kdyby bylo 20 roků. A vůbec, jako v té době žil. Nevím. Blázinec. Jako totál na mrtku. Ideí. Co pak jsem ještě dostal, jo. Jo. Dostal jsem 2 knížky, dostal jsem, víc knížek, ale já vám řeknu tyhle ty. Já jsem fotbalista, tím pádem Fotbalista seš jako. Rozumím. jsem dostal vlastně Jak vypadáš, no. Lionela Messiho, Messi válí a Ronaldo válí. Dostal jsem 2 paráda. stejné knížky, ale jakoby Ronaldo a Messi vlastně. To je tak, když někdo neví, kdo má, koho má radši. Jo, že ty si dostal 2 úplně stejné knížky, akorát to má jako jiný obal. No, ale Děkujeme. já nevím, co už vám jinak říct. To stačí. Možná vám můžu ještě ukázat webkameru, nevím, jestli jde vidět. Doufám, že jde. Na co mu to je, ty vole? Ale kdyby nešla, To jako rodičům nevadí tady to, jo? tak tady je. Takhle webkamera. Ty A s vole. tou budu natáčet možná až později. Co pak jsem Co říká Hearthstone? Co to je Hearthstone? ještě dostal? To nějaká hra, jo? Jakože on bude natáčet nějaký hry, jo? V 8 letech, vole. To nepotřebujete vidět? Ty vole. Ciginko, mně se hrozně líbí. Jako u tvý generace, Štefo, tak nějak no, a u tvý generace takový to, jo, ty vole, tady to je generace na píču, to my, za nás, to bylo jiný. Za nás to bylo jiný. Ciginko, nebylo. Že vy už jste odkoný telefonama, internetama, píčovinama okolo, jo, takže fakt nebylo. Bylo to pomalejší, to je pravda, asi ty internety tehdy, ale ta doba byla úplně stejná jako dneska. Úplně stejná, akorát zase nedívali na Full HD porno, ale jenom obyčejný porno prostě v avíčku, teknu. A to možná ani to ne, protože ty jsi 2002, že to vůbec, jako. Já nechci Ty vole, ty jsi tak mladá, že ty nepamatuješ ani iMesh, ty vole, jo. Ty jsi tak v prdeli, že neznáš ani Winamp, ty vole. Natož ty vole Win 3.11, to je v prdeli, vole. Já nechci chodit zatím je ještě na ten prdeli. velký dárek, protože za ten jsem byl hodně rád. A nevěřím tomu, Ciginko, že tvoje generace si hrá na písku. Tomu nevěřím. To si zkoušej na někoho, kdo vole, prostě komu je stejně jako tobě, to na mě neskoušej. Jo? Já mám syna, který je plus minus stejně starý jako ty a jako hej, dobrý zas. Jo? Jako hej. Jo, zase dobrý. Dobrý zas. Jo? Dobrý. Popky, tady. Víme tady všichni, kdo jsme trochu starší, tak víme, Míca Adolf, víme, jak to funguje jako u těch mileniálů plus, jo, dneska. Popky. To za nás to bylo jiný, Pavle. My jsme si hráli na písku, píčo. Ciginka roče 2002 se hrála na písku. A na hlavu si tam ten nápis Jitrnice, ne? Ty vole. Jo, a kdybyste Na se... písku. Dobrý zas, dobrý, jo, dobrý. Já jsem se minul My se distancujeme od těch děcek, vole. Ty si taky ještě díš. Vás to byl Adolf a jeho Something, děkujeme, a Lásko, nebo jak, děkujeme. videu, kde jsem ukazoval ty To jsem znal od někať. popky, tak jsem se přezřekl, kvůli tomu, že já jsem Přes vlek, děkujeme. pokam, ty poky, takový ty tyčinky, Poky prej. tak já jsem jim řekl popky, jak jsem byl z toho zmatený, To je třeba popsuke. tak vlastně poky mám Víš co, Ciginko, to je třeba pro mě jako není důležitý jako držet dobu, jo, jako jít s dobou, vůbec, absolutně ne, ale já vždycky jsem jako šokovaný, jak jako třeba vy mladší to hltáte, jo, jako tu dobu, ty vole, jak to jako vy prožíváte, ty vole, ty vole, to je furt dokola, jo, vem si, že ty vole, ono se to moc nemění, ta doba, od toho roku 2005, jako moc se to, akorát se mění telefony, jo,
Ale už to je jenom o, už to je jenom o tom netu, o ty rychlosti, o tom, jestli to je ve 4K, 8K, 16K, nevím co ještě, ty vole, kvalitě. Ale jak je to furt dokola, jak je to samý, jo. To jako, popte si tatínka, teda pokud samozřejmě jako nesedí, jo. Jaká byla doba tehdy? On ti řekne, jo, pokud samozřejmě jako nesedí, jestli mi rozumíš. Dvakrát mám jahodu a banán vlastně, no. Banán do huby. Možná budu mít ještě Oreo, ale to nevím. To já nechci ještě chodit. Jo, když jsem přišel vlastně k taťkovi na ty Vánoce, Já Štefo vůbec, ale jako u mě, já, ty vole, když tady byl syn poprvé, 2015, že tedy pustila jako ex-manželka ke mně na asi 3 dny, tak jsem poprvé viděl toho Pilouva a jako to mě bavilo, ty vole, to mě bavilo. On mě právě ukazoval, nebo to teda na Twitchi ukazoval mě nějaký ty záznamy, že jo, tváříme s Fetim a takový ty píčové, to mě bavilo, to byla prdel. A tam byly ty donaty, že jo, já jsem říkal Pájovi, ty vole, co to je? A Pája, tomu taky poslali peníze. Říkám, ty vole, cože, jako za co, ty vole? No, že hraje hry, ty vole. Říkám, co děláš prdel, ne? To jako funguje. No fakt, tati, poslali mu peníze a to jako hodně. Říkám, to si děláš prdel, ty vole. No a tak jsem to zkusil taky, no, děkujeme. tak Tady běžíš do prdele. jsem u mého stolu viděl toto. Nevím, jestli to vidět, prostě jsem další půl nebo čtvrtka prostě takovýho prostě, nevím, jak to mám říct, prostě Prostě, stolu, tak. tak, Pak tady mám tohle, už jsem oni ty děcka nedokážou vyplnit normální větu, jo. Normální větu, to je samý bro, hej, kámo, vole, mega, jo. Cool, ty cool ani ne, už to už vůbec, to už je. nedostal, tohle už jsem Já nedostal, prdeli, asi vole. ten stůl Recapling, ty vole. taky ne, ale tiskárnu tam mám, to jsem taky nedostal, ale tady nevím, jestli to jde vidět, jsou tam všechny mogu pitíčka. Co to je mogu? A ty mám tam i Primy, šampáňo, čupa čup. Primy, šampáňo? To by neměl mít Primy těmu tak 10. Ty pičo, vole. Z pitíčkejte, tak. To už ne komisaři, no. Tam Arizonu. Já nevím, jestli to jde vidět, ale doufám, že aspoň trošku to jde vidět. Proč nepoužiješ blesk do píči? Který mohl rozsvítit, ale nechci, kdyby. A jinak, Já bych tady mohl rozsvítit, ale nechci. Jo, takhle. kdybyste chtěli vidět, Mít co kdyby jen fotr. takhle vypadá můj setup. Tady, Ty pičo, hej. takhle prostě to tady mám. Tady takhle. Pařím, hry. Ty vole, to je život. No tak jdeme na ten největší dárek. Je to vidět? Televize, jo, nebo co Doufám, to je? že jo. Dostal jsem televizi. Dostal jsem televizi. Ty Tady pičo. jedou písničky, songy a takhle no. Ale počkejte, Já to mrdám. ještě vám musím něco ukázat. Já to seru. Dostal jsem, popsocket s kapibarou, která má, no to uvidíte vlastně, protože mě to ladí k tomu, k A proč nerozsvítíš, téhle ty věci. vole? Počkejte, já ji vemu, aby šla vidět, protože ji nemám, není na ní světlo. Tak, počkejte. Ty vole. Doufám, že tady vidět, dostal jsem takhle kapibaru, takhle s nožem v uhu. To není vidět, vole, proč nerozsvítíš, ty tupej zmrde? Hubě. Vlastně to mám i jako pop socket, to je úplně to stejný, mám i jako pop socket. Doufám, že to viděli mrdám, dobře. ty vole. Tohle jsem ještě dostal, no. Já si myslím, že Ty Ježíšek byl štědrej, hodně štědrej teda. Merch se mi líbí, Hej, všechno tohle- se mi líbí. Tohle je hrozný. To úplně, já fakt jako upřímně, úplně se to vytratilo, ty Vánoce obecně, protože ty vole jako, hej, kdybyste viděli, co se mi zobrazuje ne na YouTube, na Facebooku, jo, jak jsou lidi pozéři, jakože, ale fakt jako pozéři, ty vole, jo, že holka tam vyfocená s frajerem, ty vole, u tý načančaný, vole, štědorečení večeře prostě, jenom kvůli té fotce, vole, se tvářejí krásně, ty vole, falešný život, prázdnej úplně, prázdnej, ale prostě na ten venek musím působit, jakože mě to baví. Hej, ty vole, to jsou takový pozéři tam do píči. Televize. Ne, pak se nemůže nikdo divit, že já Vánoce mám v píči, na co? Jo, já tady nic nemám. Jako, hej, že tady mám 2 stromečky
nakreslený fixko od Barušky, nebo že tady mám jeden, vole, tady, jo, vonobí, vole, tady nic není jiný. To je hrozný, vole, jako fakt, ty Vánoce jsou Vánoce, a to není jako, že by byl jako nostalgický. Vánoce, plácnu, od roku 92, 3, všechno v piči už. Všechno v piči. To kouzlo těch Vánoc a to setkávání se, všechno v piči. Všechno v piči dneska. Všechno v piči. Dneska to je jenom o tom, že dorazíš někam do prdele, dostaneš dárky, nějaký peníze, vole, a jdeš do píči. Já mám to samý u rodičů Martiny, ale tak oni vědí, že jsem jako na prachy, tak co mě kupovali, že jo. Ale myslím to jako u děcek, jo. Protože ty vole, to když potom vidíte, a to vám garantuju, to nebylo nic, já jsem tady to připravoval v 10 ráno. Tohle, co vidíte, co tady komentujeme, je do 10 ráno videa. Což jsem dostal k Vánocům 2K23, jo. Jo. Nechci vidět, co už tam je teď. Nechci to ani vidět. To budou stovky a stovky podobných videí o hovně, stejných, vole, jako jsou tady ty, co tady vidíme, jenom by se každý pochlubil, co dostal, protože každýho to zajímá. Každýho úplně vidím toho člověka, a nevím, věku 15 roků, jak si sedne zítra, 26. a nebude se od rána do večera dívat na něco jinýho, než je to, co dostali jeho spolužáci z 5. B k narozeninám, respektive k Vánocům. No, třeba k mě narozenin, to je jedno. To je úplně v hajzlu. Se mi líbí, mikrofon se mi líbí, je to ten, co... To je tak povrchní. Všimněte si, že by třeba poděkoval, že by třeba přišel za tátu a poděkoval mu. Být třeba na kameru, lacině, ale furt je to nějaký gesto. Viděli jsme tady docela dost videí malej děcek, kteří mají dárky za spousty peněz, za randály. Za randály. Já v jejich letech jsem byl rád za, já nevím, ty vole, ponožky, Angličáka možná jednoho a možná, nevím, vole, nějaký Bonny, vole, a Tuzex a jedna Fanta, vole, tam v Tuzexu. Jiná doba. Jsem si přál. Hrozný. Ale teda přál jsem si ještě ty světla. Ale tak ty, která... Chápete, jako, o co mě jde, jo? Já jsem si přál ty světla, jo. Hej, to je... Koupíme, no. Ty koupíme. On je má brácha nahoře. On je dostal od kámoše. My si rozdáváme ve škole to. Dárky. Každý rok. Nevím, jestli to máte taky ve škole. Nemáme, no. A já jsem třeba dostal od To je tak prázdný tohle. Michala. Jsem dostal vlastně, no. To je tak prázdný. To je tak strašně prázdný tohle. Ten náramek. Tak brácha dostal 2 metry nějak tak na podsvícení. Já budu mít přesně takhle pokoj, to bude mít vlastně. Bude to všude svítat, bude tam modrá. Ty vole. To je šílený. Já si myslím, že tohle se s váma asi budu loučit. To je tak skurveně prázdný, vole. To je tak skurveně prázdný. To jsou životy úplně vohovně. Protože to bylo... Nic vám to nedá. Nic vám ten život nedá. Ty vole, nejlepší roky svého života trávíte, vole, uzavřený píčo, vole, v nějaký, vole, vonobý bublině. Nic, kdyby vám to vydělávalo, byla by to vaše práce. Jo, nejen jako koníček, ale hlavně práce. V pořádku, je to tvoje práce, živíte to v pořádku. Ale ty lidi to živit nikdy nebude. A je tak mají ty vole techniku za spousty tisíc úplně zbytečně, ty vole. Kdyby radši ty rodiče vzali třeba na dovolenou, nebo někam ty vole ven, whatever, to je jedno. To je strašný, ty vztahy jsou úplně, ale já to vidím na mém synovi. My jsme úplně v prdeli, my máme úplně jiný světy a tohle. Teď jsem synovi poslal 2 k tomu a k Vánoci, protože já nevím, jako co můj syn chce. Co bych mu já měl koupit, protože já mého syna ani neznám. Já ho neznám. Jo, tak mu pošlu 2 aspoň, no, tak něco si koupá, jo, no, veselý Vánoce. A takhle to dopadá. Jo, protože rodiče to mají uprdele, stejně jako, já neříkám, taky jsem to mohl možná dřív řešit jinak, ale dneska už je to jedno. A teď, když prostě vidím, vole, klučinu, mu tak kolik může být, 8-9 roků, a pojďte se, jak se baví, co řeší, no mě jako mrzí, že ještě nemám ty světla, ty vole, ty LED diody. Hej, to je úplně na mrtku tohle. Dost dlouhý video. To je strašný. To je tak prázdný, ještě se musí pochlubit, že, vole, mu táta koupil, ty vole, mikrák. To je tak skurvená generace, debilní. Já to nechápu, ty vole. Tohle to je úplně v hajzlu. A tohle jsou už rodiče, jako ročník 90 a vejš, jo. To už není moje generace, která za to může. To je úplně v hajzlu. S mikrofonem se taky budu loučit, nebo nebudu.
Mikrofon se se mnou bude loučit s váma. To je strašný, vole. Prosím lidi, ty dva odběratelé, prosím. Fakt nám chybí kousíček. Posloucháte, co říká? To je hrozný. To je hrozný. Spousta lidí mi to nevěřila, jako nedělám si kozy. Holka poslala frajera, jel jsem ty vole trolejbusem v Pardubicích, holka ho poslala do prdele jenom proto, že nemá followery na Instagramu. Že jich nemá tolik. Jak by se ona představovala, který by ona chtěla. Protože přece nebude chodit s někým, kdo má pod 1K. To si nedělám prdel, já jsem u toho stál, ty vole. Jsem myslel, píču, že chytnu nerva tam na tu píču. Dva odběratele. To si nedělám prdel. A máme 20. Pak už to půjde jinak. Z kopce. Prosím lidi, prosím. Já se s vámi loučím a zdar. Frajer prosím o to, aby se našli dva stejně starý, vole, lidi, děcka, vole, k tomu, aby neměl 18 odběratelů, ale 20. To je v prdeli, vole.